tam utek. Ale žába. Je pakej žába. Jo, on proto se bál, ona tam je žába. Proto se to bálo. Skočí nám do kočárku, co myslíš? Skočí dolů? Skočí dolů? Skočí dolů? Nebo to bude strašpitel? Myslíš, skočí nebo ne? Nechce se jí skočit, ty? Co myslíš, skočí dolů? Nebo bude koukat jenom?